Ahoj lidi, vítejte u dalšího Tavern Brawl. A tenhle týden byl Tavern Brawl, který demonstrovalo novou mechaniku, kterou přinesla Liga průzkumníků. A to je objevování. Místo toho, abyste dostali jednu kartu každý kolo, tak dostanete na výběr ze tří, takže každý kolo objevujete jednu kartu jakoby. A v balíčku máte sami piráty. Mně se tenhle ten Tavern Brawl docela líbí z toho důvodu, že se docela podobá aréně. To znamená, že si vybíráte jednu kartu ze tří a tu arénu si jakoby sestavujete za běhu. Jsem vybral zlodějku, která má podle mě prakticky nejsilnější nejsilnější schopnost, protože může dobíjet ty piráty. Za jedno použití schopnosti může dobíjet dva piráty, když se tyhle ty pirátky. Pirátky jsou to. Když se pobijou. A rovnost musí být. Tak jim zbyde jeden bod života a tou kudlou se dají propíchnout. Jinak samozřejmě tohle jsem Tavern Brawl je docela dost povolání vyrovnaných. Paladin je nepříjemný poměrně. Pirát? Pirát, asi si vám piráta, Neotron mi nepřipadá dostatečně dobrý. Je pokračujeme vysazování pirátů. Příští kolo bych si rád vybral kartu, která bude stát buď jeden krystal many nebo tři, abych správně využil ty tři krystaly, které budu mít. Paladina je nepříjemný, že má třeba Divine Shield nebo Seal of Champions a s tím může udělat docela pěkný výměny. A já zase na druhou stranu mám Dark Iron Skulker. A to je poměrně dobrá karta. Nicméně. A v tomhle třetím kole bohužel tam nepodařilo správně využít manu. A jestli on třeba dostal Consecration teďko, tak nebudu mít radost. Dark Iron Skulker ještě asi zahrát nepůjde. Uvidíme, co se stane. Pokud nám dá Consecration, tak asi zahrajeme tady Troga. Pokud ne, tak nejspíš Piráta a Kudlo. Tak to je Consecration, už to tam vidíte, jak tam naskakuje. Možná, že... Vejtlůry, Nefarian. Pětky máme dvě. Ty nepotřebujeme nějak nutně. Vejtlůry může být zajímavá věc. Já se asi nechám svést legendárností Nefariana. Vezmu si ho. Možná bude přece jenom lepší použít tu dýku konečně. Zde máme slabší útok na ploše, ale je to jenom o jedna. A máme nasazenou dýku. Pro mě by bylo ideální, kdyby on teď nasadil dva piráty. Nebo ještě líp něco, co má jenom dva body života. Pokud to neudělá, tak možná dojde na tady našeho piráta. Slaního psa. Jeden pirát, to je dobrý znamení. Ještě líp. Není to sice ideální hodnota, kterou bych z tohohle vytřískal. Muklas šampion. Pět. Problém je, že já nebudu mít moc jednotek na ploše a moc často si nenasazuju dýku. Hmm.
Blade of Glory. No, asi ne, já jsem mu mokla šampion, když to asi nebyla nejlepší volba v tenhle moment. Máme trochu málo života na můj pokus. Proti paládinovi, když chceme nějak efektivně používat díku, tak se nám ten život snižuje rychleji, než by bylo příjemný. No, co nám povíš? Musí být opravdu dobrý karty, když se takhle nerozhodnej. Asi to bude trok. A díka. Nebo když vytáhnu nějakou dvojku, tak by to mohl být trok a ta dvojka. Uvidíme, co bude potřeba. Aby mi to v příštím kole vyšlo na muku. Trok. Dvojka. Já bych docela rád hrál tu kudlu, abych tohle dobil. Salty rock, no. Dalšího máme draka. Tak to by mohlo být docela zajímavý, zahrát toho draka. Takže drak. A tohle musí nás jít dělat. To smutný, ale musíme. Tohle bychom, a radši je to paládin, že moc si naskrváží nějaký Blessing of Kings a podobné nemravné věci, takže radši. Ale byla trošku hraní na jistotu. Tak co nám předvedeš? A opravdu mě lákal ten... No, dobře, no. Takže já tě překvapíme naším tahem. Pan Opnax, to znamená, že jsme dostali dalšího piráta. To mi nepřijde až tak dobrý. Nicméně. Tak bude následující. Bych to mohl nechat žít, ale radši ne. Došlápli jsme si na něj. Keeper of Uldaman našeho Twilight Guardiana nemá. Když je správně podporovaný, dá si snídani. Tohle vypadá, no, docela smysitelně. Lákavý, ale to se v zásadě nikdy neděje, v tomhle standardní brawl z balíku se netahá. Tohle je asi ideální věc pro mě. Aby se mi nepřeplnila plocha. No, snad to je hrozný. Well met. Brát si dalších 5 bodů, to je trošku smutné. Ještě 12. Snad už to bude poslední kolo, když si takhle nuceně ubírám vlastní život. No to je zajímavý, no tenhle ten byl hraný první, takže tady na toho už banál nevyšel. Tak to ještě neprohrajeme. To byla smůla.
4, 8, 12, 16, 17 plus 4, 17 plus 4, plus 5, assassinate asi. Čekat, kolik jsem to napočítal, když si dám novou díku, tak to bude 5, 10, 15, 20, takže i když by to bylo pěkný vzít si assassinate, tak si vezmeme jistotu výhry, nebo budu moct udělat kombo, sakra? Abych mohl udělat kombo, aby se mi tady nenamnožil ta jednička. To bylo smutný. A podle mě to mělo být hlavitelné, stačí. Jeden bod ještě jsem měl mít na vrch. No, tři body jsme měli na vrch. Tak tam dá špatně počítá, ale špatně na tu správnou stranu. Jsem měl s tím odpovědět. No, takže tohle to Tavern Brawl je docela příjemný. Jak to tu podobá té aréně, tak se tam dá celá ta náhoda. Vlastně je to méně náhodný než normální hra, protože si netaháte z balíku jednu kartu, která vám přijde, ale máte na výběr ze tří a to už se dáte náhoda docela pěkně ovlivnit a naplánovat si ty další kola. Tak jo, tak zase u dalšího dílu. Mějte se.